kolik si myslíš, že si dokážou takový právníci třeba tady v České republice dobrý vydělat. Kdyby teda ten YouTube potom povysel na hřebík, vypnul ten internet, tak kolik si dokáže jako právník vydělat potom? Je to samozřejmě na regionu, jo. Teď samozřejmě právník v Praze si vydělá více než právník v Ostravě, ale záleží i když jsi jakoby advokát v Praze, tak si vyděláš víceméně, když jsi šikovný, tak nad 100 000 si vyděláš. A ty, pak ty hranice jsou prostě i podle toho, ti právníci víceméně to mají blízko k biznisu, tak taky víceméně pak hodně těch právníků jsou vlastně víceméně jsou částečně i mimo ten biznis a jsou jako více podnikatele a tak dále. Ty se jako vydělají hodně, skupují třeba nemovitosti a tak dále, protože mají na to ten cash flow. A pro mě je to taky blízko třeba ty podíly a tak dále. Já jsem to teďka studoval poslední měsíce a je tam taky legislativa speciální k těm podílům, jo. Tam taky je to popsané v občanském zákoníku a jakože já jsem občanský zákonník se učil ve škole, tak je to prostě pro mě daleko blíž a tak to v tom biznise je i pro ty právníky, že my si to jako dokážeme daleko lépe představit než úplně like z ulice třeba ty určité věci a samozřejmě oni toho jako využívají, protože to víceméně nejsou úplně hloupí lidé většinou, takže to je nějaká ta cenovka. A pak už jak je ten šikovný, když se staneš jako partnerem v nějaké firmě, tak to jsou jako ještě daleko větší čísla. No a v regionech to je samozřejmě pak třeba i na půlce, no, to prostě záleží. Jo, ale většinou obecně jsou právníci nadstandardně placení.